Nudy, Milo. Nešli. Česko! Nudy, Milo. Já jsem celebrita. Mám autorský práva. Jo, a jaký? Neser, modli se a neser. Modli se a neser. Podepiš, nebo. Už dost. Jaký dost? Tak dlouho mají desery, až jí někdo neubalí. Tak dlouho dává Francová poznámky. Kdo dá gol? A tím to zapadne. Magdo. Tačka dostala góla. Ne, Tak se můžu to vzít. Ne, to bez není. Jako, Petře. Petře, můžu to přijít. Magdo. Já mám největší drám. Mě to hoď. Pryč. Peťo, prosím, máš zásadní číslo, nejsi má právo.